tak, přistihl jste mě příčinu zrovna. Já mám s Katou Plamicerovou značku Beast of the East. A teď zrovna jsme se přiorientovali ze spodního a nočního prádílka na roušky. Tak Alenko, Čačaleno, tady máme ten magický box, tak si ho dej na hlavu. To budu muset myslet. A v mý hlavě je právě obrovitánský chaos. A obavy z budoucnosti. Aha. Obavy z budoucnosti už se kolem tebe hroutí i Voxbox. A myslíš si, že rouška bude součást fashion nebo našeho oděvu do budoucna? Myslím si, že určitě. Tak třeba v některých jako asijských zemích to tak funguje, že? Tam roušky běžně lidi navlíkají, když se cítí trošku jako společensky nakažlivý. A myslím, že by to bylo fajn, kdyby to přišlo i do našeho evropského stylu. To se někdo má? Jo, zamilovaná jsem až po uši. Haló? To já jsem zamilovaná tak maximálně po kotníčky. Netušil, že to má společně něco s ušima, tak bych to věděl. Tak... Tady vidíte krásný, pojďte se podívat. Motýle jsou prostě, to je potřeba pro to, aby člověk mohl se metamorfovat. Od teď za 3 roky. Upřímně představu nemám, jenom doufám, že budu tančit burlesce, protože to strašně potřebuju, k tomu, abych žila spokojený život. Bez burlesky není život. Co děláte večer? A líže si mindě. No tak, nějaká vystresla. No tak to je z nás, myslím, jako apartment. No, já jsem si spíš ze mě. A spím s přítelem, milovaným a v čem, jak kdy, většinou v krásném spodním a nočním prádílku od Beast of the East. Úplně první ever show, co jsem tančila, tak jsem sletěla ze schodu a měla jsem pocit, že už se v životě nemůžu zvednout a najednou bylo všechno jako mělo být, takže jsem cítila, že jsem na správném místě. To já jsem jednou přelítla po rozlitý vodě přes celý stage, spadla, odletěla mi boa a všechny šperky. Kdo se nerozmáznul v Royalu na schodech, jako by nebyl. Taky jsme se tam pak rozmázli úplně všichni a užili jsme si to skvěle. Yeah. Máte tady ještě Hendrix gin s tonikem a vodkou? Samozřejmě, tady to je tuzemácké lahvy. Tajný recept na krásu? Asi nemám. Hlavně dobré jídlo a hodně spánku. To si myslím, že potom jsem nejkrásnější. A taky občas teda mi lidi říkají, že jsem moc krásná, že mi to moc sluší, když jsem v kocovině, což nechápu, ale možná je to ten tajný recept. To mě taky. V kocovině vypadám nejlíp. To jsem takový vodulej, krásně vyhlazený. Kocovinu doporučuji všem. Můj oblíbený drink je Hendrix gin s tonem. Ladies and gentlemen, that was Čačalena! And next week you will meet the incredible Lady Mouselika. Vox Box.